Dneska poprvé ve skill testu s Oldou. Olda se bude učit hrát GTA Online. Vítej. Ahoj, Honzo. Máme tady mapu, která se jmenuje Pro versus Noob. Takže zvolil jsem prostě něco jako základního na začátek, aby si to dokázal představit. Pro své vlastní dobro bych šel jakoby doprava, ale můžeš jít samozřejmě i doleva. Já se podívám, jak je tam. Jdem doleva. Ty jdeš taky doleva. No jasně. No tak pojď. Jo. OK. Počkej, já se podívám, co se děje jakoby u tebe na té straně, co se děje v sekci noob. Jenom abych chtěl představu. Dobrá, úplně stejně. Ale ono to tam možná pak bude o něco složitější. No nic, já se tady jdu projít. Jdeme se podívat, co se děje v téhle mapě. Jo, a to asi budu mít to něco dál, si myslím, že ty to budeš mít jakoby kratší. Chození dobrý, v GTAčku... Já běžím za tebou. Chození v GTAčku je hrozný, protože občas prostě jakoby sám skočíš, aniž bys chtěl. Ty krás, tak ty jsi skoro... Tak to nebylo skoro. Já jsem chtěl říct, že jsi skoro spadl, ale tohle to byl legitimní. Můžeš jít klidně do té sekce noob, jakože mi to nevadí, víš, jak já jsem přesně proto jsem tu mapu vybral, aby si... Já vím, ale tak přece to, si to nemůžu dělat těžký hnedka na lehký hnedka na začátku. Hraješ poprvý GTAčko, to si normálně můžeš klidně, jakoby... To já ho nehraju poprvý, já jsem ho hrál, ale nikdy jsem ho nehrál online. No dobře, tak hraješ poprvý GTA online. To fakt kam vede ta druhá cesta? Mě by zajímalo, kam by tě to dovedlo, když bys šel tou noob cestou. Já taky nevím. Já tady nikde nevidím jakože cestu. Možná ta noob cesta byl bait prostě a je to past. Je to absolutní past. Třeba bych tam šel a padal bych. Ne, asi. Každopádně čeká nás 18 checkpointů, ta mapa má nějakých 30%, což na začátek je hardcore, ale prostě Olda už je skoro ministr golfu, takže... Jsme v pohodě. Jak se ti vede tam v té části? Hele, teďka jsem spadnul. Je takhle. Jak se to stalo? No, tak jak se to stalo teďka. Takže prostě si upadl. Jo, hele, já jsem prostě bohužel šlápnul vedle. Je takhle. To se občas stane v životě prostě, že jako šlápneš vedle. Hele, a co když půjdu přikrčenej? Nepomůže ti to, stačí prostě nesprintovat. Jo, jde to. No, jako, bude to hrozný pain, si myslím. No, ale v těch zatáčkách, jakoby, víš? Myslím, že jako, se jako přikrčím v zatáčky. Prostě jako rovně a otáčet se jenom myší, ale... No to já vím, ale v zatáčkách, když zmáčk, jakoby, dám se to do... Tak se tak jako zpomalím a tu zatáčku projdu, líp, kámo. Já jsem měl jít sem, nebo ne? Hele, sleduj, já jsem na to vyzeral. Já jakoby... Já vím, že mě nevidíš. Já se jdu podívat za toho dolů, víš co, Já tě jdu podporovat, tohle to není klasický skill test video, lidi. Prostě musíme tady dát Oldovi lehký support, lehkou podporu. A mám první checkpoint, kámo. Nice. Vítej. Mě by fakt zajímalo, když bys šel tou noob cestou, kam by ti to dovedlo, protože tady není žádná díra. Jestli to není prostě bait, když bys šel do té noob cesty. Každopádně tady prostě jedeš, jo? A jak začneš stoupat, tak začneš prostě zatáčet lehce nahoru, aby se jako našikmo. A prostě je to strašně vysoká trubka. Strašně vysoká trubka, kterou ty musíš jako projet. Takže prostě jako jedeš nahoru. Ne našikmo, nebo ne rovně, protože to by nefungovalo, že jo? Ale jedeš jako našikmo nahoru. A točíš se... Je, sorry. Doufám, že jsem tě nerozhodil. Ne, já jsem kámo zvyklý. Mě nic nerozhodí, dělám za barem, kámo. To je pravda, já bych málem zapomněl. No, vezmeš transform, že jo, a jedeš. Důležitý je mid-air control, ok? Když jakoby letíš ve vzduchu a potřebuješ se srovnat, tak CTRL to auto zakláníš a shift ho předkláníš. Jo. A nebo když chceš být jakoby na jiném levelu, tak můžeš používat na numerický klávesici 4862 a to prostě všechno zatáčí tím směrem, kam to zmáčkneš. Ale jakoby většinu času ti stačí prostě jako mačkat shift a CTRL malíčkem. To je prostě takový jako nejvíc intuitivní. Sakra. Tady podle mě, když spadneš, tak už se nedostaneš, co? Já jsem taky spadnul, ale jedu za tebou, jsem úplně na stejném, ve stejný tým. Jo, to musíš dát celý na tady těch blokách, protože jinak... Nemusíš. Musíš. Škoda, málem jsem to tam přeskočil, takže musím zmáčknout R-ko. F-ko, podržíš F-ko a ono vidíš, jak si to dole načítá a tím jakoby se vrátíš. No, je to tam takový jako zrádný tady prostě, jak jsou všechny ty bloky jinak daleko od sebe.
Kráso, pojď. Tak pojď. Já teď jdu úplně precizní práce. Precizní práce. Precizní, jo? Absolutně precizní. Yes, dobrý, máme další checkpoint. Let's go, 7. checkpoint z 18. Mohl jsem ti obrat možná jednodušší mapu, já se asi omlouvám trochu. Hele, kámo, v pohodě. Jsi s tím v pohodě, nevadí ti to, jo? No, je úplně. Já jsem dobouchl maličko. Jako hele. Zpátky. To mám jít. Ty kráso, no tak. Ale já si omlouvám, ale tady tu mapu asi nebudeš moc dojet prostě. Proč myslíš? No, jakoby vidím, co se tady děje. A tohle to je, tohle to není mapa, jakoby noob versus pro. To je ty proti sobě? Tohle je takový jako, jsou tady, jak to říct slušně, prostě je to, tahle mapa už bude trochu kousat. Jo. Tady je takový jakoby jeden druh wallridu, který ne, že bych tě podceňoval, ale možná jsem vybral moc složitou mapu. Ale ty se ještě pereš tam tou částí, to je úplně v pohodě. Můžeš se prát dál. Až budeš mít na téhle hře nahráno tak 1500 hodin, tak už nebudeš mít žádný problém prostě. Jo, v pohodě, tak... To je nic, to... že jo, 1500 hodin. To je, no jasně. Oni... Ono, to, já to budu hrát i v epiku. Jako prostě, že v práci zapneš GTAčko. No jasně. Tak to jo. Já tady mám problém s takovou jednou kostkou. S jakou kostkou? Taková prostřední tady. Jakože jí moc přeskakuješ nebo nedoskakuješ? Jo. Já jsem zmáčknul špatný čudlík, já jsem chtěl odpřívat, jel jsem dozadu. Ne, nemám. Jo, spadnu tak se. Nic, špatný čudlík se taky může stát. Já jsem zatím na checkpointu 13, nemusíš se vůbec stresovat prostě. Druhá mapa bude určitě jednodušší. Máme já se nestresuju. Další přeskakování. Hele, já mám dovolenou. Jo, no tak to, tak to je v pohodě. Já se nestresuju. Myslel jsem, že když Tomáš odletí, když ho odvezu to, takže jako budeme mít taky trošku pauzu. A my mezi tím hrajeme GTAčko. Ale ty jsi to mezi tím pojel trošku z jiného soudku, takže ty jsi jako prostě asi očividně chtěl Tomáši ukázat, že prostě se tady nebudeme flákat. My se neflákáme nikdy, že jo, to je jasný. To já to vím. What the fuck mám jít? Já budu se pozvám určitě. Ha, dobrý. Pořád jsi na těch skokách? Jo, ale zdolal jsem tu, co mi nešla. To je dobrý start. Ty kráso, to je celkem jako spasy mapa. Jo. Už jenom 5 kostek přede mnou. Tohle je dost spasy mapa. Ty jogo. Tohle, no. Ty ale tyhle kráso. Hele, tyhle kostky mě přestávají bavit. Teď když se dotknu parákem, tak mě ho to odepne a já spadnu. Takže to nebudeme dělat, nebo zkusíme to neudělat. OK, tady to nemůžu proskočit. Ale já jsem, hele, teďka jsem najel takovej mod, že prostě jakoby nezastavuj a jeď. Jasně. A funguje. Zatím, ne, nefunguje. Já už tady to jde vůbec projet. Jo, nejde. Jo, já jsem narazil do zdi, to asi půjde. Já ještě jsem se zatím nespěl s tím shiftem a ctrl. Tady je taková jako trochu zákeřná část. Lehoučce. Čágo Bélo šílenci, tady je Radek Hrádek, který stříhá tohle video. No, stala se taková věc, že se Honza seknul a samozřejmě jako vždycky, nemluvil vůbec, jo, to když Honza se soustředí, tak nemluví a já jsem to musel celý vystříhat, takže proto je tady tak obrovský timeskip. Sorry, ale prostě it is what it is, já s tím se to udělám. Pokračujeme videu, Teď to dám. Já teďka taky. Udělám to pro sebe. Pro vlast. Co dělám špatně? Honzo? Jo? Opatrně na myš a na klávesnici, jo, prosím. Já jsem v pohodě, já jsem v klidu, Oldo. Žádný stres. Já
Jako, hele, kdyby náhodou, tak mi řekni, já ti přinesu další myš. Já se nestresuju. Já se stresuju! Proč se hnula ta myš? Proč ta myš se hnula, kámo, a úplně a najednou jsem neviděl, kam padám? Já si půjdu pro myš, asi brzo. Špatně. A to nejde, to já tady přece nedám. Tady ten úhel, to není možný, to je do kopce. Kámo, víš, co není možný? Co? Tohle. Tam to je jednoduchý, Aldo. To, není, to kámo. Co tě čeká jakoby v další části, je to nejhorší, co jsi prostě v životě viděl. Hele, já to ještě zkusím obět. Prčic! Teď už nic neudělám, ale. To nejde. Pojď, otevři ten padák! To nejde. Tohle taky nejde, kámo, já se fakt zabiju asi. To nejde. Takhle jsem si dovolenou nepředstavoval. Dobrý. Stůj! Jdeme alternativní cestou, prostě pokus dva. Tak. Jsi ve stresu, Aldo? Kamo, brutálně! Já jsem vybral trošku těžší mapu, než jsem měl na začátek, ale já jsem myslel, že prostě když to je noob versus pro, takže tady budou dvě cesty. Že tady bude jako jednoduchá versus jako těžká. A možná tady jsou dvě cesty, ale jak jsi vzal ten první checkpoint, tak už tam je jenom jedna. Ale to se mi nezdá, to spíš prostě... se to tak stalo, no nějak. Hele, budeme muset skočit tou trubkou a v té trubce nesmíme ten padák otevřít a zároveň nesmíme umřít. Nevím, jak to uděláme. To je, hele, to jsou problémy mýho budoucího já, protože já mám úplně jiný problémy tady. Hele, já to zkouším jít jako, nechci říkat, že to podvádím, ale chci to zkusit jít alternativní cestou. Ne! Vypadá, že trpíš lehce. Jo. Stůj. Neklouzej. Kamo, tohle. Tak jo. Tohle, kdo vymyslel? Tak bych chtěl znát jeho bydliště. Čemu se směješ? Ne. Yes! Uhu! No dobře, trošku jsem to podíval. Ale prostě není důležitý samozřejmě, jakým způsobem jsme to tady dokázali, ale že jsme to dokázali. To je ty seš tam? Já tam jsem a jdu tě zbavit tady toho trápení. Tohle to byla naprosto příšerná mapa, jdeme si rád něco jednoduchýho, co Oldo může dojet. Tak jo, Oldo, tahle mapa by měla být o něco jednodušší. Doufejme, že no, o něco jednodušší. Je to skill jaký test. To bude. Je to skill test, má asi 45%. Nebo to být úplnej základ a to, co jsem mě možná měl dát na začátek, a pokazil jsem to. Ale to se občas stává. Jo. Ne, tady jsou fejkový, nebo ne fejkový, bait boosty, takže musíš dát bacha, aby ti to nevystřelilo. Jo, tady se musíš prostě popasovat s málo prostorem. Ale... Jo, to je přesně ono, to je to, o čem jsem mluvil. A to nevadí, kámo, na to jsem zvyklý. Poradím ti takový trik. Když se chceš otáčet jednoduše na místě, tak držíš dvojitý V a S
a mezi tím mačkáš A nebo D a jakoby no to... stojíš na místě a otáčíš se. To mi došlo, to už jsem udělal předtím. Aha, tak dobrý. To ti došlo rychle. Tak kámo, neřídím poprvý, víš co? Jo, já jsem zapomněl. Já jsem zapomněl, že jako... Ale tady už ten boost není, kámo. Ne, on prostě jako, tam byl asi jenom, aby tě zmátl. A vypadl jsi. Pravidlo je prostě, že když je někdo před tebou, je pomalej, jak se troubí, jo. Oldo, ale jakože, ne, že bych ti chtěl říct, že jsi pomalej, já chápu, že to je tvoje druhá mapa, co hraješ, jo. Ale... Kámo, jak pomalej, kámo, když jsi mega dobrý. Ješ strašně pomalej, strašně. Ale jako seš na dobrý cestě, samozřejmě, seš na dobrý cestě. Dobrý. Klidu. Viděl jsi to, jo. Myslíš, že to je bludiště tohle? Jo, je. Ne, není. Aha, ne, tady prostě byly dvě cesty, kterýma jsem mohl jet. Jasně. Dobrý. Tak já jdu doprava. Já jdu doprava. Taky. Nevím, jste správně. Určitě to funguje. Dobrý, jo, co, ty na mě troubíš. normálně, jo? Ne. Brali jsme checkpoint? Jo, dobrý, brali. Uf. Dobrý. Tady je boost, který tě jakoby přehodí až moc, takže doporučuji se tady zpomalit, jo. Co je tady? Tady mám nějaký looping. Měl být jednoduchý. Projedeme ho kolem dokola. Tak na to mi nestačí výkon ani náhodou. Co to je za looping? Super. Super. Ale mě se přehazuje to. Vidíkejte. Mě se přehazuje obraz. Jak jako si přehazuje obraz? No doprava furt. Jak doprava? No prostě doprava. Musíš ovládat myší, ne? Já vím, ale jakoby prostě já nevím. Oh no! Kámo, tak tyhle ty auta jsou šílený, se kterýma to hrajem. Proč? Nejsou dobrý vůbec. Ale tady nebudeme dělat vůbec looping. A kámo, teď já jsem to úplně proskočil. Kudy jsi jel, doprava nebo doleva? Já jsem teď jel doleva. Aha! Už vím, já jsem to tam měl prostě vypálit pořádně. Chápeš, jo, rozumíš. Jo, fixuju. Už chápeš, odkud to běží prostě. Kráso. Kámo, nalevo to vůbec ne... Nalevo to bylo brutálně dobrý. On se nějaký hodně starý skill test, to prostě jako cítíš. Že jako tohle bylo udělané podle mě třeba v roce 2000. Co to je? Co přesně myslíš? Ale... Nic. Ale já jsem to neprojížděl přes celý ten looping, já jsem se prostě nechal boostnout jenom trošku, pak jsem si couvnul a spadl jsem rovnou na tu druhou stranu. Protože moje auto nebylo dostatečně rychlý na to, abych to vyjel. Nevím jak to, no, nevím, jak to tvoje, ale... No, tak jako mám Porsche, jo, ale... Tak. To nic pořád nemusí znamenat samozřejmě, že máš Porsche. Tak, dobrý, jedu skrz Tomášovy trubky, naše oblíbená disciplína. Já ale nevím, jak se mám dostat na tamten jako, na tu druhou stranu tady za tu zeď. No, jo, jak jakoby tam je ten malý skokánek a odhodí tě to do té zdi. Jo. Prostě jakoby na to najíždějí extrémně pomalu a brzdi. A mis co nejvíc doleva proti té zdi, že jo, a zasekneš se. Jo. Easy. Nic easy náročného. Money. Ne, v pohodě. Jdu to zkusit teda znova. Tak jo. Na kolikrát jsem seš checkpointu, prosím tě? Dobrý. Jsem na checkpointu číslo 4 z 5. Myslím si, že to je předposlední checkpoint. Ne, že bych ti chtěl dát druhý DNF, jo. Jenom tak jako výchovný. Tak na mě počkej, jo. Já, krásu, myslím si, že bych chtěl DNF, že bych udělal něco takového. Jo. Rozhodně ne, určitě ne. Jo, dobrý. Hele, už pokraču. Tak, a teď seš u toho loopingu. Tak tam na ní nejeď pomalu a ono ti to jenom trošku hodí na toto a pak se couvni. Protože já nevím, jestli to jde projet s našima autama reálně. Možná jsem, jo? Já nevím. No, a ty když se jenom couvneš a spadneš jakoby, víš kam myslím. Dolů? No. Jo, už to chápu. Rozumíš. Jo, teďka couvu. To je ono.
Dej si pozor, v křoví jsou ukrytý falešný boosty. Zase. Jak to přejedu? Jako, normálně prostě najedeš do křoví a jedeš. Není tam žádná, jakoby, žádná jako vyšší matematika. Mimo tady to. Prostě jedeš do křoví. Barabum, barabim. Jo, aha. Tak kde seš? Tady se snažím couvat. Dáme Oldovi trošku času, teď mu nedáme DNF a hned se vidíme. Tak jo, Oldo, já budu tě dál trápit, pokud se trefím Dobrý. Do toho cíle. A zatím to můžeš zkoušet, protože je možný, že tě budu dál trápit. Protože se jakoby nedokážu trefit. Já to kámo dám totiž, podívej, hele. Jako mezi tím, než já to tady naskáču, tak ty to dáš, to je samozřejmě taky možný. To je samozřejmě taky možný. Protože já už tady jakoby jsem prostě. Ale... Ty kráso, já to přeskakuju prostě. Tak moment. Teď tam jedu prostě. Teď padám přímo do koše. Přímo do koše. Bum! Nevzal jsem ten cíl. Nevzal jsem ho. Prostě jako... Dobrý. Dáváš to, jo? Jo. A jo, ty už tam fakt skoro seš. To by byla škoda, když bych to ty dokončil. To by byla škoda, že jsem spadnul. A já jsem teď padl do cíle. Oldo, máš 30 vteřin. Ty jsi spadl těsně předtím? Jo. Ježišmarja. Ale je tam zlepšení. Vy byste nám do komentářů měli dát vědět, jestli by Olda mělo pokračovat ve svém snažení v GTAčku. Nebo ne. Prostě jako, líbí se vám, jak trpí? Dejte nám to vědět a uvidíme se zase příště. U dalšího videa. Mějte se krásně. Čau. Čau.